Kdo by nechtěl alespoň jednou za život zdolat vrchol nejvyšší české hory Sněžky? A kdo by si výstup nechtěl zkrátit lanovkou? Dokonce jednou z nejmodernějších, která slouží turistům od ledna letošního roku. Je to dvouúseková lanovka, první úsek z Pece na Růžovou horu, druhý úsek z Růžové hory na Sněžku. Samozřejmě oba můžou jezdit víceméně odděleně, anebo se dají spojit. To je první velká výhoda této lanovky, že cestující, který nastoupí v Peci pod Sněžkou, jede bez přestupování až na Sněžku. Na staré lanovce se musel na této stanici Růžová hora vystoupit, přejít sice jen pár metrů, ale přeci jen to bylo s přestupem. Stará dvousedečková lanovka svezla v září roku 2012 poslední turisty. Celkem jich za 63 let přepravila víc než 7 milionů. Nové zařízení nabízí turistům nejvyšší komfort. Ta čtyřmístná kabina opravdu umožňuje nádherné výhledy a cesta probíhá trošku jinak, jak na té staré lanovce, hlavně za špatného počasí. Nejmodernější techniku využívá i dispečerské zázemí a všechny aktuální informace se okamžitě promítají na webové stránky a turistické servery a na informační tabule v Peci pod Sněžkou. Jak se vám lanovka líbí? Líbí, my tyhle ty lanovky známe, jsou super. Když jsme byli naposledy na Sněžce, asi před 40 lety. Hlavním dispečerem a tím, kdo rozhoduje o provozu lanovky na Sněžku, ale stále zůstává počasí. Ani s novou lanovkou se turisté nevyhnou zklamání, když plánovaný výlet zhatí vítr silnější než 60 km/h.